Tak, přehrada Slapy. Dětičky. Ahoj. A jsme na mostě. A tamhle druhý kus přehrady, tam někde vzadu máme kemp. Tam je chat. To je kus asfaltu, ale vypadá to jako chat, no. A tamhle vzadu je živohošť, tam se jdeme teď projít pěšky po cestě. Tady jsou lodě a tady někde jezdí parník a my nevíme přesně. A my jsme viděli. Viděli jsme. A my jsme. A tamhle někde máme kam za rohem. Tam někde v tom lese, tam někde bydlíme. Tamhle někde. A my jsme viděli, ale ryby. My jsme viděli ryby. Tak. Jsou tam ryby, no. Byli tady i rybáři, chytali kapry, myslím, to byly kapři, že jo. Takže my se jdeme teď projít a krásně nám svítí sluníčko. Jako je to parádní. Tak čau.